takhle to vypadat fakt nemá. Ty vole. Netrefil. Opět se mi tady ucpala tryska. Na první pokus, lidi, na první pokus. To bude zase dead. Ten kapes byl úplně černý. Ty vole. Dá se to přežít. Jo, a to jsem ještě zapomněl. Máme to se blíží, není to problém. No, trošku chlupatý, ty vole, já jsem fakt vůl v klidu lidí. No prostě jsem magor, no, jako vlastně non-stop. Znáte to, musím objednat další matroš. A objednal jsem 4 kila. Oh yeah. Pocumla to v ruce, pak půjdu možná i někdy domů. Myslím si, že takhle to vypadat fakt nemá. Ty vole, jsi zase ucpala tryska, no. Abyste si nemysleli, že jsem právě ucpala tryska, tak já jich tady těch tryska nemám 14 a jedou jako v podstatě non-stop, jo, takže samozřejmě tady je velká pravděpodobnost, že některá z nich se prostě urve, ale ty vole. Bože. To je takový příjemný překvapení, když přijdete ráno do práce. No nic, tak to musím vyčistit a pustit to celý znova. Rychlej update. Přestal jsem to počítat, protože jsem to počítal podle jako podložek a pak jsem zjistil, že když je vyndávám po každý 4 hodiny asi 12 podložek, tak občas prostě zapomenu udělat čárku, takže to pak budu vážit. A budu to počítat v podstatě jako na kila. Samozřejmě já tady mám tamhle tu přesnou váhu, takže to pak budu muset postupně všechno dávat na váhu a vážit to a budu to rovnou počítat. Ale myslím, že tohle, já jsem to nakonec trošku možná přepočítal, těch krabic nebude asi 8, ale možná takový 3-4, takovýhle plný. Pár z vás se mě poslední videu ptalo, jak jsem teda vyřešil to uskočení těch vrstev. A bylo to tím, že jsem vyčistil pořádně ty karbonové tyče a už to potom jelo, jo, protože spousta z vás mi říkal, ty vole, ty jsi debil, teď to byl napnutý řemeny. Ne, napnutý řemeny to nebyly, teda jako uvolněný a bylo to ty karbonové tyče, protože prostě byly zanesený a byl tam bordel a ten jsem odstranil, ten kapes byl úplně černý a potom už to samozřejmě jelo, takže takový rozuzlení z toho, jak to dopadlo. Pak jste se mě ještě ptali u jednoho videa, toho krátkého, že jsem se stěžoval, že tady mám 16 stupňů, když zrovna venku byla zima. Tady v pracovně, tady je kolem 26 až 30 podle toho, jak je venku, ale já to mám takhle jako rozdělený, že tady mám jako kancel. Tady mám pak jako zavřený dveře, protože když tady jako jede 14 bambulabek, tak je to docela hukot a nedá se u toho moc jako přemýšlet, takže to mám právě že takhle schválně rozdělený a tady mám takovou tu pracovnu a za mnou mám ten kanclík takový, kde mám počítač a tak. Takže nemyslete si, že tady pracuji v tomhle hluku, protože reálně to jde, není to žádný problém, akorát je to trošku prostě ohlušující a otravný a nedovedu si představit, že bych tady v tom měl třeba jako vyřizovat maily, jo, takže taková menší nevýhoda těch bambulabek, no, že jsou takový hlasitější, ale zase jako na jednu stranu prostě dá se to přežít. Jinak Vánoce se blíží, ano, jsou za 2 měsíce, ale znáte to a vykravátka nebo objednávky na vykravátka už pomalu začínají chodit, pomalu, ale jistě, takže odkaz najdete na e-shop u mě na profilu. Jsem dělal takový prototypy na jednu zakázku, tohle už se vlastně jako tiskne jako sériovka, celkově toho bude 1000 kusů a jsou to takový žetony, ale o to nejde. Jde o to, že jsem ty prototypy dělal z nějaký růžový, co jsem tady měl skladem, abych to měl samozřejmě co nejrychleji, no a pak si to objednali a já jsem zjistil, že samozřejmě tu růžovou budu potřebovat nějaký asi 3 kila. Takže jsem riskoval a objednal jsem 4 kila a myslím si, že jsem tu barvu, protože já jsem nevěděl, od kterého výrobce to je, protože já jsem tu špulku musel přemotávat, abych to dostal do AMSka, protože to je multimateriál ten tisk a nebyl jsem si jistý, jestli to tady ta růžová, ale co tak koukám, tak by to měla být ona. Je to teda od té Nebuly a musím to právě přemotat, takže asi to bude ono. Ty vole, ale jako docela hustý, no. Jo, jak jsem si tady před chvilkou vychvaloval, že jsem tu barvu trefil, no, tak jsem ji samozřejmě netrefil. Ty vole, já jsem fakt vůl, koukejte na to. Musím jít zjistit, co to bylo za špulku, protože samozřejmě už jsem tady měl třeba půl roku, takže musím projet všechny faktury a podívat se, jakou růžovou jsem kupoval, protože tohle je špatně. Psal jsem i vlastně jako zákaznici, že se omlouvám, že jsem objednal špatnou barvu, ale byla schovývavá a řekla, že jako v pohodě, takže akorát musím objednat tu správnou už a musím to tisnout z ní, takže takový jsem pako. Nekecejte, že jsi mi povedl flex na první pokus. No, trošku chlupatý, to se dá odstranit, ale jako na první pokus, lidi, na první pokus.
Jo, já vím, prosím vás, že to je jasný, že by se to mělo povést na první pokus, ale já a Flex většinou vyhrává Flex a teď je to 1-0 pro mě. Takže asi tak. Jo, ráno přijdu do práce, jo, všechno v pohodě. A pak jenom, boom. To by prostě nebyl den, aby se mi nikdy neucpala tryska na těch tiskárnách. Jo, takže tak. Musím to znova všechno vyčistit. Tak nakonec opět ucpaná tryska, takže jenom lehký vyčištění a jedeme dál. Někdo z vás měl skvělou poznámku, že se mi ty bambulapky pořád jenom kazí a já jsem pak mu odpovídal, že je to hrozně zavádějící, protože jich tady mám 14 a jedou jako 24-7, takže je jasný, že prostě občas něco ucpe z těch 14 bambulabek a to není tak, že jako se pořád rozbíje, jo. Je to stroj a pořád to není jako dokonalý a občas to taky prostě ucpe, že se třeba do trysky dostane nějaký bordel a s tím si neporadí jako žádná tiskárna, jo. Jakmile máte v trysce bordel, tak máte ucpanou trysku a filament přesto prostě neprojde. No jako, co si budem, jo, ale ono se to nezdá, ale už to spolklo asi tak 15 kilo a tohle tady vyhazuju každý den, jo, a vždycky přijdu a tady vždycky dojede nějaká špulka, třeba dojela teď tahle, takže to tam musím znova vyměnit a koukám, že i ostatní budu za chvilku zase dojíždět, takže musím objednat další matroš. Tady jsem to měl plný. A tady mám ještě samozřejmě to až tam takhle dozadu, to mám připravený taky tady pro tu zakázku a jako já jsem to nějak počítal a bere to asi 4 nebo 5 kilo za den materiálu, tady ta zakázka. Tady na těch tiskárnách tisknu ty menší zakázky, co teď mám a to taky se žere občas nějaký kilo, ale tohle žere tak 5 kilo za den. Flex nebo Ondra versus Flex 2-0. Kurva. Jo, já vím, tady to se dá odstranit, jo, v klidu lidí. Jo, tady to prostě trošku to, ale to odstřihnu, ale jinak to vypadá, že to dopadlo docela dobře. Jo. Je to od Filamentum 98 a za mě jako dobrý. Dobrý, akorát možná bych mohl trošku ubrat teplotu, ale to bude asi dobrý. Tak jo, přišla už mi ta správná růžová, akorát teda jsem vlastně zjistil, že to byly vlastně plasty Mladeč a ne Nebula a samozřejmě plasty Mladeč jsou dvakrát dražší, ale jo, jako jsou dražší, ale co si budem, ten matroš je jako skvělý od nich, jo, ale i tak ty vole, zase říkal, no super. Takže už objednáno, tady jsem si nechal ty 3 tiskárny volný a jdu to tam hned hodit, aby to bylo co nejdřív hotový. No jo, no, prostě fail trošku. Jo, a to jsem ještě zapomněl, že to musím přemotat, ty špulky, ale vypadá, že jsou nějaký jako tenčí. To se mi to zdá, no, rozbalím, uvidím. Ne, jak se mi to jenom zdálo, jsou to ty široký, takže teď musím jít a přemotat tam ty 4 kila. To bude zase den dneska, ještě že už je pátek a pak půjdu možná i někdy domů, až tady všechno dokončím, ale tak. Takže jdu na to, ať to mám co nejdřív hotový. Tak, barvička už je konečně ta správná, jo, tohle bylo to původní a už to odpovídá, takže... No prostě jsem magor, no, jako neodhadnul jsem to správně, tak zase někdy. Jinak, pokud ještě nemáš odběr, tak budu moc rád, když ho tam dáš, hrozně mi to pomůže. Tak jo, díky. Malej rychlej update, nějak jsem to průběžně počítal a já mám už samozřejmě nějaký zabalený tamhle, plus mám ještě tamhle nějaký hotový vzadu a celkově už bych mělo být kolem 30 tisíc, takže předpokládám, že na konci tohohle týdne už by jsem to měl mít hotový a pak už to stačí jenom očistit. A ono se to zdá jako šílený, ale dá se to čistit jakože v pohodě, jo. Já jsem si to právě nastavil tak, aby to šlo úplně v pohodě odstranit tady ten support. Jo, že ten jde v podstatě takhle sám. Takže to pak stačí jenom přijít vlastně a podsumlat to v ruce, jednoduše řečeno a je to odstraněný, takže tak. Jinak po dlouhý době tisknu z čistého nylonu. Je to totiž projedu zakázku, kterou už jsem tisknul dřív a zákazníkovi jsem to právě dřív tisknul z toho čistého polykarbonu a už jsem mu to tisknul právě že dřív, takže jsem mu to musel vytisknout i znova z tohohle materiálu a teď to jenom takhle lehce chladím, protože když to vyndáte rychle z té podložky a okamžitě se to v podstatě schladí, tak se vám to může i zkroutit, jo, proto to nechám takhle jenom lehce pootevřený dvířka a čekám, až to trošku vychladne a pak to z toho sundám. Jsou to takový jako ozubený kolečka, to jsou.
Jinak já používám s těma karbonovými vláknama, protože to je úplně jiný ten materiál. Samozřejmě ten čistý polykarbon je pevnější, jo, ve spojení s vrstvama, ale zase se hůř s tím pracuje, více to kroutí a podobně. Takže tak. Jo, jenom taková malá vsuvka, tady toho si nevšímejte, opět se mi tady ucpala tryska. A už často mi říkáte, že ty bambulky se mi ucpávají, jenže prostě mě tady běží jako fakt 14 bambulabek a běží mi non-stop. Třeba tohle byla jako fakt moje chyba, protože já jsem tady tisknul polykarbon s těma karbonovými vláknama a tu trysku jsem pořádně nevyčistil a zavedl jsem tam vlastně PLAčko a je úplně jasný, že to bude jakože ucpe, jo, takže to musím znovu jako vyčistit tu trysku. Není to problém, akorát je to jako otravující.